Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Simo světa. Dneska se budeme zabývat něčím extra, a to filmovou tvorbou. Čekali jsme na to celý týden, tak už to nezdržujme. V novinkách se podíváme na nově představené město Midnight Hollow. Povíme si něco o Simíkovském filmovém festivalu a videotvorbě. Nakonec vám dáme možnost vyhrát hodnotnou cenu v soutěži. Jdeme na to! Od 26. září bude v obchodě The Sims k dispozici nový herní svět Midnight Hollow. Milovníci hororu, gothic stylu a tajemná si přijdou na své. Součástí města bude také kolekce vychytralý prodejce, která Simíkům umožní provozovat vlastní obchod s nejrůznějším zbožím. Představení tohoto světa jsme mohli vidět i v živém přenosu s producenty. Pokud se vám město zdá tmavé, zdání vás neklame. Slunce tam opravdu svítí mnohem méně. Vždycky jsem chtěla být filmovou hvězdou, hrát takovou dívku v nesnázích, anebo superhrdinku. Jo, to by bylo fajn. Ale podívejte, kde jsem skončila, v Simo světě. Ale kdepak, já si nestěžuju. Naopak, točit se kolem nahrávání videí je naprosto super. A probojovat se s nimi do světa, to je teprve něco. Stejně jako se to povedlo následujícím tvůrcům. The Sims pro mnohé z nás není jen hrou, kde trávíme čas péčí o simíky, ale je i nástrojem k tvoření nejrůznějších časopisů, komiksů a objektů do hry. Mimo to nám hra přímo nabízí nahrávání záběrů, takže vzniká nesčetné množství druhů videí, a to jak seriálů, filmů, let's playů, tak třeba parodií na slavná virální videa. Třeba toto povedené Harlem Shake video, které vytvořil Matt Zimmer, má více než 112 000 zhlédnutí. Komunita tvůrců Sims videí je tak velká, že pár nadšenců napadlo udělat si vlastní filmový festival. Z malé myšlenky vyrostla obrovská komunitní událost. SIFF, nebo SIFF, je zkratkou pro Simí mezinárodní filmový festival. Ten vznikl v roce 2010 a koná se dvakrát ročně, vždy v březnu a v září. Zúčastnit se ho může každý, stačí se včas přihlásit se svým výtvorem a pak doufat, že lidé z celého světa budou pro vaši tvorbu v anketě hlasovat. Soutěžit můžete v kategoriích nejlepší mašinima tvůrce, nejlepší hudební video, nejlepší film a nejlepší z dalších věcí, do kterých patří i filmové plakáty. Může se jednat o samotnou upoutávku na film, který třeba pak ani nemusíte natočit. Film už natočený, i třeba krátký, hudební klip s kapelou nebo bez ní. Ale klidně to může být něco originálního, třeba virální video. Lil Mama Sims, výherkyně SIFF za rok 2011, natočila celý film, dokonce i striky a efekty, jako je velmi působivé vyčarování jídla na stůl nebo souboj čarodějů s kouzly a magií. Pokud si myslíte, že to není fér, že vyhrává jen ten, kdo tohle umí, tak to ne. Takhle to není. Zpracování vám sice může pomoci k úspěchu, ale pokud si dokážete poradit i bez většího zásahu do videa, cení se to mnohem více. Důkazem, že vyhrát můžete i bez dovedností vytvářet si k videu filmové efekty, může být třeba tento hudební videoklip Molly 360 na písničku Hero. Je velmi vtipný, má nápad i příběh a ano, je sestříhaný v Movie Makeru. No a co má být? Je prostě skvělý i bez efektů a víte co? Podle mě je to jeden z nejlepších simích hudebních klipů vůbec. Originalita se cení všude a tady tomu není jinak. Meatstore Mark 67 udělal reklamu na Woomium. Z názvu již jistě tušíte, o co jde. Zlepší váš život, pomůže vám ve vztazích a tak. Nejen, že mu v komentáři začaly chodit objednávky na krabice plné tohoto produktu, ale dostal se i mezi oblíbená videa oficiálního The Sims YouTube kanálu.
Pokud natáčíte videa, určitě se zamyslete nad tím, jestli se třeba neskusíte zúčastnit příštího ročníku tohoto festivalu. Uzávěrka bude až v březnu, takže máte dostatek času na to něco vymyslet a natočit. Bylo by úžasné vidět, že někdo z našich končin se dostal mezi účastníky a určitě vás podpoříme. Aktuálně od 24. září do 1. října probíhá hlasování, takže pokud chcete, můžete se podívat, s čím kdo soutěží a podpořit své favority. Do popisku videa přikládáme všechny potřebné odkazy, včetně námi vybraných videí. Líbí se vám objekty z filmových rekvizit, ale nechce se vám za ně utrácet peníze? Na stránkách aroundthesims3.com najdete mnoho zajímavých objektů zdarma. Od kamery přes stojan na kostýmy, dekorativní jídlo, dopravní značky až po umělé zuby. Stačí si jen vybrat a přidat do hry. Chcete se projít po červeném koberci, po kterém chodí slavné celebrity, a udělat si z toho pěkné fotky? Existuje oficiálně používaný pozemek do hry přímo pro ilustrační fotky festivalu. Vypátrali jsme ho pro vás a odkaz na něj máte v popisku. A jsme téměř u konce. Ještě než se s váma rozloučíme, máme tu naši první soutěž o tuto krásnou The Sims 3 flešku. A jak ji můžete vyhrát? Vytvořte si Míka Fiolu, aby se sobě co nejvíce podobal. Jeho fotku nám pošlete na e-mail simosvět@fiolasoft.cz. Vybereme nejpovedenější z vašich výtvorů a autora odměníme touto simíkovskou fleškou. Uzávěrka soutěže je 4.10.2013. A to už je pro dnešek vše. Pokud se vám dnešní díl líbil, tak ho můžete lajknout. Pokud nás chcete podpořit, tak ho sdílejte. No a pokud chcete komentovat, tak komentujte. Mějte se krásně a těším se na vás za týden. A nezapomeňte hrát The Sims. Líbil se ti tento pořad? Dej palec nahoru, pokud se ti nelíbil, palec dolů. A pokud nechceš přijít o další díl, určitě nás odebírej. Jsme Indian, herní komunita pro každého.